Marku, vyhrál si soutěž Aeon Energy Freestyle v Boskovicích. Jak dlouho se freestyle věnuješ? Přibližně 4 roky. Kde jsi začínal? Tak začínal jsem normálně v garáži s míčem jenom tak a triky jsem našel na internetu a tam jsem se inspiroval. Finálový battle si vyhrál celkem suverénně, jak jsi ho viděl? Tak občas mi to spadlo, ale to tomu patří a triky jsem předváděl lepší, takže snad to zaslouženě jsem to vyhrál. Postoupil jsi na finálový turnaj, který se bude konat v rámci velkého finále Aeonu Junior Cupu v Třeboni v září. Plánuješ tam přijet a s jakými triky? Tak asi tam přijedu a triky, snad něco natrénu dalšího, ale to, co jsem předvedl tady, bych chtěl předvést i tam.